Tak ahoj, dnešní video je o mindfulness, bude takový hodně otevřený, takový přátelský tón, doufám, že to nevadí, ale líbí se mi to tak, takže doufám, že se video užijete. Jsem byla na psychiatrii teď nedávno, je mi 18, byla jsem teda úplně nedávno a byla to nejnovější psychiatrie, kde jsem byla a můžeme se bavit o těch dětských psychiatriích, kde jsem byla, jakož tohle byla druhá dospělácká psychiatrie. Tak ta druhá psychiatrie mě naučila mindfulness. Mě to téma hned prostě zaujalo. A je strašně dobrý se soustředit na to, co tady vysvětluji, o čem mindfulness. A ne to, co bude a to, co bylo. Protože věř mi, od té doby, kdy se na to začneš soustředit, klidně na chvíli, tak si uvědomíš, že to tak je. Protože minulost tě prostě hází do depresí, protože to prostě už jakž tak, že jako je těžší změnit a už se to stalo, už to nezměníš. Ty to můžeš opravit. A budoucnost tě prostě hází do úzkostí, ale nemusíš mít prostě furt úzkosti, nemusíš furt řešit to, co bude. Zkus řešit to, že jsi teď tady a teď. A to, co pro sebe můžeš udělat teďkon, tady a teď. Se poprvé tu myšlenku naučila a zkoušela jsem jí být psychiatra, protože nám ji tam nabídle. Ale já doporučuji, pokud ty nikde nejseš, prostě někam do tvojí komfortní zóny, kde to máš prostě rád a nikdo tě nevyruší. A sednout si chvilku do toho klidu, přemýšlet nad tím, co to mindfulness třeba je. Můžu o tím udělat delší video třeba, nebo tak, a prostě to vysvětlit detailně. Ale prostě zkráceně, můžu dělat třeba i nějaký meditace pro vás, nemůžete zkusit mindfulness se mnou ve sluchátkách, ale nejlepší to je určitě prostě sám ze sebou a říct, co tobě je příjemný. Máš to místo, kde bys to chtěl praktikovat, tak se prostě nesoustřeď na to, co bylo a bude a co tě teď napadá v hlavě. A zkus prostě být jen ty a to, co je okolo tebe. Naučíš se prostě vnímat sebe. Sedni si, nebo jak ti je to příjemný a vnímej teplo, vůni, vzduch, hluk. Nepopisuj, odkud jde. A já vím, že to je strašně těžké, jelikož já už to celkem umím, ale chci jenom shrnout, co je mindfulness. Jak jsem ho poznala já. Jdeme si k tomu místu, kde seš a teď cítím vítr a prostě si uvědom to, co kolem tebe je. To živý, to dobrý. A čerpej tu energii, kterou v ten moment můžeš získat. Vnímej to, co kolem tebe je a ne to a to. Prostě vnímej sebe. Tvůj dech, toho, čeho tvé tělo se dotýká. Ale zkus si nepojmenovat to, že tvůj palec na noze se dotýká toho a toho. Jenom prostě cíť, že se dotýkáš něčeho tou částí těla. A vnímej jenom ten koloběh života. Věř mi, že se to prostě naučíš a vnímej to okolí, tamhle letí prostě orel. Nebo co to je, káně, nevím, ale to je jedno. Já nevnímám jen ten mobil, ale prostě se naučíš vnímat to, co kolem tebe je. A naučíš se to, jednou se to naučíš, trvá to strašně dlouho a někomu strašně hned. Prostě je to o tom, jak dokážeš sám sebe ignorovat. A prostě občas na to i já nemám náladu to praktikovat. I když vím, že by to bylo dobrý, ale jde to o to, kde to praktikuješ a kde se to učíš. Když to naučíš prostě někde v klidu, kde prostě víš, nikdo tě nevyruší a budeš prostě na tom safe placeu, tak se to naučíš čím dál tím dřív, rychleji, asi tak nějak. Jen nějaký mindfulness ti nepomůže. Musíš si prostě najít prostředí, do kterého ty zapadáš, nebo buď sám tu chvíli. Pokud tě někdo odvádí od sám sebe, tak to není dobrý kamarád, není to dobrý člověk pro tvůj život. A je to třeba těžký, když nemáš kam jinam se dostat teďkon hned, ale poznej aspoň sám sebe. A jak poznáš sám sebe, tak pomalý kručky k tomu, abys byl ty a lidi, na kterých ti záleží, protože spousta lidí to teď má strašně těžký doma a tak.
A v této době prostě je spousta těžkých věcí. A podle mě to není o době, ale vždycky to bylo. Ale teď můžu soudit z mýho pohledu, ve kterém jsem se já narodila. A myslím si, že to je vážně těžký, co já se třeba s někým povídá i na těch psychiatriích. Je fakt těžký, když tě okolí nepodporuje, když prostě se snažíš najít sám sebe, ale jsou kolem tebe prostě špatný lidi a je to těžký, ale když máš možnost udělat čas pro sebe, tak to udělej. A jednou prostě vypadneš z toho prostředí, kde ti to nedělá dobře. A může to být fakt pozdě a může to být i brzo. Prostě jdi si za tím, že to bude. A ono to bude. Věř mi. Myslím si, že je lepší nemít kamarády, pokud tě tvoje kamarádi stahujou dolů. Je lepší být sám, pokud ti ty lidi prostě ubližujou a všechno takovýhodle, protože kam se chceš posunout, pokud tě ty lidi neposouvají a nepodporou tě v tom. Je strašně těžký si v tuhle dobu najít prostě partu lidí, která tě podpoří, veme tě a mají podobný mindset třeba. Nevím, je to tak a je to těžký, ale najdeš někoho, který tě bude podporovat v tom, v čem by tě kamarád, rodina podporovat prostě měli. Já osobně kamarády nemám. Mám takový ty kamarády, prostě takový, že se zajdete občas ven. A já se snažím s ním vydržet, ale oni mě stahovali, ale nechceš být sám na to všechno. Ale když se to stahuje, pak přemýšlím ještě nad nima, nad svojí psychikou. Nevím, myslím si, že spousta lidí, kteří se tady chytnou a už tu zůstali, tak to možná chápou. Strašně ti přeju, abys našla lidi, kteří tě podpoří na tvojí cestě k uzdravení, kteří tě podpoří v tvém životě, když je budeš potřebovat a nenechaj tě někde. Ale prvně ti přeju to, abys našel sám sebe a uvědomil si, co od života chceš a očekáváš a jak být dobrý člověk pro sebe a pro ostatní. A každého člověka, co se snaží najít sám sebe a strašně cením. Strašně tě obdivuju, že to každý den zvládáš. I když ti ostatní říkají, že děláš málo, ale jestli něco děláš, aspoň něco málo, držím ti palce a zvládneš to. Věř mi. Já to taky dám. Já se s váma rozloučím takhle a půjdu dál na procházku. Doufám, že jste si možná z toho něco málo vzali a příště.